Ale lidi, tady jsem s Michalem a s Pavlem, který se nějak schovává. A chci vám jenom říct, že... Naše focení. Já vím. Já chci vám jenom říct, že trojka... To je Vladimův klacek. Počkej. Klacek. No a jestli se... vlastně ještě menší. Dobré. Ej, Michale, pamatuješ se, jak jsme natáčeli tu Kyselou challenge? No. Tak já jsem dal jenom 2 části. 3 a 4 už nebudou. Protože jsem je vymazal, protože mi neskutečně zabírali místa v úložišti, takže 3 a 4 nebude. Ale 1 a 2 jsem už vydal, takže 1 a 2 uvidíte. 1 a 2 uvidíte, ale 3 a 4 ne. Dobrý den. Jo a... No prostě jsem vám jenom chtěl říct, že 3 a 4 nebude, takže... Ale těště se na video s marshmallow nemá. Jo, To bude no ale můžu vám zatím ukázat, co z těch marshmallowů zůstalo, takže pojďte se mnou kluci, já jim to ukážu. Vím, že jste to video ještě neviděli, ale uvidíte to dneska, ale to se vyjde za chvíli a fuj. A tady to zůstalo z těch marshmallowů, my jsme tady měli i kou. Já to jsem před chvilkou vypl. Měli jsme 2 části, ale jednu jsem zase, teda tu druhou jsem zase to... A bruslí. Fuj, ty vole. O, ten nechutný. No a prostě tady to zbylo z toho videa, který jsme natočili a vyjde možná dneska. Jo a tam to taky, fuj. No nic, takže já se s vámi loučím. Pavel se s vámi taky loučí. Mě z toho nemá bolí. A Michal se taky s vámi loučí. Ne, No tak já zdravím. Jo, takže ahoj.